Strana 5. Před druhým cvičením vidím další žluté rámečky. Jdeme si přečíst, co na nich je. Zkoušku správnosti. Aha, usčítání. Provádíme odčítání. Takže když se chceme usčítání přesvědčit, zda jsme počítali dobře, takže tady je příklad 300 plus 400 rovná se 700, tak to jakoby odzadu odečteme. 700. Minus 400 rovná se 300. A pokud se tento rozdíl rovná prvnímu sčítanci, tak to je důkaz toho, že jsme počítali tento příklad na sčítání. Dobře, podobně to je aha, u zkoušky správnosti u odčítání. Provádíme zase sčítáním. Takže 700 minus 400 rovná se 300. Chci se o tom přesvědčit, jestli je to správně odzadu tentokrát sečtu. 300 plus 400 rovná se 700. Pokud je tento součet roven menšenci, tak jsme počítali správně. Jdeme do druhého cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Tak se pustíme do úlohy A. 638 minus 226. Tak postupně odečteme. 638 minus 200 to je 438, minus 20 to je 418 a minus 2 to je 412. No, počítal jsem to z hlavy. Raději ta zkouška. Zkouška správnosti. Odzadu sečtu. 412 plus 226. A poctivě budu počítat 412 plus 200, 612 plus 2632 plus 8638. Výborně. Nespletl jsem se. Tento součet se rovná menšenci, takže tohle to nemusím ani koukat na řešení. Ještě si ukážeme příklad na sčítání 324 plus 435, takže 324 plus 400, 724 plus 30, 754 plus 5, 9. No a zkouška správnosti odzadu odečteme. 700 59 minus 435. A poctivě vypočítám. 759 minus 400, 359 minus 30, 329 minus 4, 324. Hm? Tento rozdíl se rovná prvnímu sčítanci. Takže důkaz toho, že bych měl. O, určitě jsem počítal správně. Takže teď si vemte papír, vypočítejte to, já vám za chvíli ukážu řešení, takže mezi tím si vypněte video. Máte? Výborně. Takže ukazují výsledky, no a ty výsledky ani ukazovat nemusím, protože vy jste prováděli zkoušky správnosti, no a ty vám ukázali, zda jste počítali dobře nebo ne.